Čau čau všem, já vás vítám u dnešního haulu. Zase se mi tady po nějaký době nahromadilo pár věcí, takže vám to natočím, ukážu, něco jsem koupila, něco jsme dostali. A asi začnu věcma zase pro malýho. Tohle, tady ten svetřík z Pepka. Je to 104 a cena 180 korun. Jako žádnej, jako nějaký extrémně teplej není. Jo, je to takový slabší, ale do tady toho počasí, nebo do tady toho počasí, spíš po ránu jako ideální. Potom tady má takovouhle pěknou mikinu, myslím, že to je Harry Potter. Takhle je to s kapucou, tam, že něco uvidíte, já to pak musím vyprat. Takhle to má kapucku, takhle zezadu. Je to taky 104 a cena byla 150 korun. Jo, takže je to k Harrymu Potterovi. Takováhle mikča. No. Potom tady z Kiku to bylo takhle, jo, komplet. 2 trička a teď nevím tu cenu. Myslím, že to bylo za 100. Takováhle kaky barva. Jo, obyčejný, bez potisku. A teď nevím, myslím, že to je taky 104, já už jsem tady, už jsem mu, jo, ustřihla ty cedulky. No a k tomu bylo to i to tričko. Jo, takováhle maskáčovina, takhle. No, byl to komplet, myslím, že to stálo opravdu 100. Pak má ještě tepláčky, ale je dneska teďkon ve škole, takže je má na sobě takový tmavě modrý. U něj je totiž problém sehnat tepláky nebo kalhoty, on jak je hrozně hubený, vlastně má hrozně hubený ty nožičky, tak jo, málo co mu sedí, takže tyhle mu sedí dobře, ale má je na sobě, takže vám je neukážu, ty byly myslím, že za 100, ale velikost vždycky musíme kupovat menší, říkám, on nemá žádný zadeček, stehínka, takže to z něj vždycky padá. Ale tyhle sedí dobře, pak z Kiku tyhle ty ťapky teplý, to má velikost 27, myslím, že stály 120 korun, to už si nepamatuju, jo, 120 korun, Pepku. Potom na zimu botičky, takhle, jo, jsou 28, jo, ty jsme vzali radši o číslo větší, protože má zase vysoký nárty, tak aby se mi sem dostal, přece jenom jak je to vyšší, tak máme problém, jo, tam nasoukat tu nožičku. A když bude mít teplý ponožky, takže super. Jo, ono už to pak ta 27, jo, to jedno číslo se nic neděje. Je to takhle našněrování. Cena, to už si nepamatuju, tu cenu, protože tady máme, myslím, že už měsíc, asi jo, jsou takhle oteplený. No, tak uvidíme, no, já myslím, že mu bude teplíčko v tomhletom. No, potom v Pepku to kupujeme klasicky, tyhle ty vlhčený ubrousky na prdílku. Ty jsou, je jich tam 72 kousků, jsou s heřmánkem a cena 30 korun. Tady je cena 30 korun, ano. Pak už jsou tady takový blbůzky, co si malej vybral. On hrozně má rád pavouky. Jo, to furt říká, mami, kup mi pavouka. No, tak myslím si, že by mě klepla mrtvice. Takže má aspoň takovýhle, jo, svítivý. Já myslím, že jako že chce koupit živýho pavouka, ano. No. Takže jako to ne, živýho ne, takhle to svítí, je to zelený. Jo, teď to mají v tom Pepku na ten Halloween. No, takže si to pak někam, až to teda rozmotám, na to je potřeba, myslím si, asi maturita. No, ne-li vysoká škola. Takže až to rozmotám, tak to si to pak někam dá, k posteli, na zeď, uvidíme. No, a malej, on je to takové, já nevím, to bude nějaký zámečník, nevím, prostě má rád veškerý nářadí, jak já říkám, vše, co smrdí železem, zámečky, šroubováky, kleště, pořád by něco montoval. Miluje teda zámky, jo, to furt, mami, kup mi zámeček, on si s tím vyhraje, vždycky si něco zamkne. No, tak tady to je teda od Vietnamců za 30 korun a má to na kódy, jo, protože malej, on má fotografickou paměť, takže si myslím, že to snad nezapomene. Jo, jestli si nebude dělat teda srandičky a hlavně mi ten kód musí říct, jo. Já se ho teda musím zapsat, protože já jsem taková hlava sklerotická. No, takže to pro něj bude zábava. Já vím, si řeknete zámek, jaká zábava, no, ale tak každý dítě je nějaký, prostě má rád zámečky. No, takže tady má zámek.
Jo, potom si přál kalkulačku. No, tak ta je taky od Vietnamců, já si myslím, že jako pro začátek mu to stačí. Jo, takováhle za, to už jsem říkala, 45 korun. Je to na baterku, na tuškovou, ale i, jo, na solár. Tady máte ten solár. No, tak snad mu to udělá radost. Chtěl kalkulačku, tak může počítat. Tak. Potom, no, to dostal včera, ale už se mu to jako nějakým způsobem podařilo rozebrat. Takže takovýhle 2 kousky, jo, to má na kolo. To jsou ty světýlka, že jo, takhle si toto, no, takovýhle světýlka. No a tohleto modrý už stačilo rozebrat, takže já mu to pak musím dát dohromady. To stálo nějakých, já nevím, abych nekecala, 50 korun, možná ani ne, jo. No a rozbil jsem mu zvoneček u kola, ten stál 25 korun. No to asi jako nebude žádná kvalita, ale tak na to, aby se to rozbilo, no tak čertovém. Takže zvonek na kolo. No a to já si myslím, že jak tak koukám, že pro malýho je to tentokrát asi všechno. Takže se teď vrhneme na moje věci. Takže ještě nevrhneme na moje věci, ještě jsem zapomněla na jednu důležitou věc, pro malýho důležitou, tady tu hru. No samozřejmě, já teď tady jsem si nevzala tu krabičku. Na krabičce, že jo, jakou to má skvělou grafiku, jaký jsou tam úžasné hry. No, je to retro, je tam teda kolik? 621 her. Jo, já nevím, jestli něco uvidíte. Jo, 621 her. Je tam Mario, několik her s Mariem, teda pardon. Jo, ale já vám to ukážu. Stálo to nějakých 400 korun, 360, je to prostě retro. Jo, ale štve mě, že na obrázku, na té krabici, jo, úplně úžasná grafika, jaký jsou tam super hry. Já když jsem se na to koukala, říkám, no dobrý, takže zase oklamali. Ale nevadí, jo, nevadí, klukovi to stačí, já to vypnu. Klukovi to stačí, takže má tam, říkám, 620 her. Takže si s tím hraje, no je spokojený a to je důležitý. Takže teďko opravdu snad už ty moje věci. Tak a já z věcí tady mám jenom takhle 2 ponožky, ty se nikdy nestratěj, jo. Protože nevím, jakým záhadným způsobem se to může stát, ale vždycky jako hledám ten druhý pár k tomu, jo. Ale to si myslím, že není problém jenom jako v naší rodině, že se to stává všude, no. A byly v akci jako za 10 korun, no tak nekupte to, že jo. No. Tak já myslím, že to chvilku vydrží. Je to 35 až 38, já mám teda 39, ale to se tam narvu, budu muset, no. Takže tak, pak tady mám jenom tričko s dlouhým rukávem a košili. Tady to je, myslím si, jo, to je z Kiku, jo, takovýhle tričko, no a má to takhle krajku, to se mi hrozně líbí, takhle vlastně ze stran, já nevím, jestli to uvidíte, takhle, jo, má tam na těch rukou a ramena takovouhle krajku, cena myslím, že byla 120 korun, bylo to v akci, jo, bylo to v akci a jako na tom těle je to moc hezký, jo, takovýhle tričko dlouhý, já nevím, jestli něco vidíte, no, hrozně se mi právě líbí tam ta krajka. Pak mám tady košili, samozřejmě se mi to zmuchlalo, pardon. To je taková černošedivo-fialová, takováhle, no ježišmarja, to je taky živý. No, tak to nevím, jako jestli něco uvidíte, no. Protože to je jak živý hadry, no. Takže takhle, samozřejmě ta kamera bere, jo, jinak ty barvičky, tady to vypadá na kameře jak růžová, ale je to do fialová, jo. Takhle to vypadá jak takový nějaký lacinej hadr, ale je úzká a jo, s dlouhým rukávem a dělá hezkou postavu, jo, jako je to příjemný. Cena, bylo to v akci 130, no, v Kiku, no, takže takhle, takováhle košile. Říkám, takhle to vypadá jak hadr, ale hezky to na těle upne a je to moc příjemný a dělá to pěknou postavu. Takže teď se vrhneme asi, mám tady 2 knížky. Tak a kdo mě zná, tak ví, že já se zajímám hodně moc o kriminalistiku a koupila jsem si tyhle 2 knížky, ty už tady mám delší dobu,
jo, ale chtěla jsem vám je ukázat. Jedna je tady kriminálka od Mirka Vaňury a je tam, myslím, že sedm jakoby kapitol, jo, co se stalo, jsou to vraždy jenom, co se stalo třeba v Královéhradeckém kraji, v Plzeňském, Českobudějovickém, Praha, jo, tak jsou tam takový vybraný, jakoby, asi ty, nechci říct nejlepší vraždy, ale takový ty velký mordy, jo, rozumíte mi. Takže superová knížka, škoda, že teda je tenká, jo, to jsem měla přečtený hned, super. Cenu už si samozřejmě, jako vždy, moje hlava děravá nepamatuju, ale jukněte na ní na internetu. Fakt, kdo se zajímá o kriminalistiku, o vraždy, tak jako můžu jenom doporučit. A chtěla jsem ještě od Mirka Vaňury, myslím, že oni jsou tři ty série těch jeho knížek. Teď jsem zapomněla ten název. No, vím, že jsou tam z 90. let, pak současnost, jo, zase ty mordy, je tam třeba Josef Mareš tam vypráví, jo, no ale teď si nespomenu, tak to se omlouvám, ale kdo se zajímáte o to, tak určitě víte, jo, jaký knížky myslím. Potom jsem nic jiného nesehnala, už neměli u nás knihkupectví, tak tuhletu knížku, jo, to jsou zase skutečné zločiny na Ostravsku a taky velice zajímavý. Tu jsem ještě nedočetla, tu mám teprve rozečtenou a taky jako mordy úžasný, jo, jako nemyslete si, že jsem nějaký psychopat, to ne, já neříkám, mně se to líbí, ta práce kriminalistická, zajímá mě to, no, takže taky můžu jenom doporučit, superová knížka. No a pak tady mám takový dvě věcičky, kterých si moc vážím, ty jsem dostala. A teď mi to málem upadlo, je to z chirurgické ocely, jsem dostala řetízek s přívěškem, doufám, že se mi ten andělíček nebude točit. Jo, andělíčka, pro štěstí, aby mě ochraňoval. Protože s tím zdravíčkem taky, já nevím, jestli to vidíte, s tím zdravíčkem taky nejsem na tom nejlíp. A dokonce je andělíček posvěcený v kostele, jo, od pana faráře, takže toho si strašně moc vážím. Musím se ho dát zase na krk, jenom jsem vám ho chtěla ukázat. No a pak tyhle ty čaje. Jo, už jenom, jo, ten obal, to je něco neskutečného, krásného. Z toho mám velikou radost. Je to plechový a vevnitř jsou takhle čaje, ale teď se bojím, aby se mi to tady nerozsypalo. Jinak budu mít co sbírat, já vám to ukážu takhle. Jo, ta vůně, já jsem zkoušela tady ten, doufám, že se to zavostří, nezavostří. A to je indiánské léto. A nevím teda jako z čeho to je, nějaký ovoce, jo, ono to je v angličtině, ovoce, kytky a bylinky. Když teda nevím, jaký kytičky, já nevím, jestli se vám to zavostří. No, to je špatný světlo, jako tady ten byt je opravdu jako s tím světlem katastrofa. Já vůbec, jak tady mám ty stromy, tak tady mám velikánskou tmu. Pak je tady pomeranč a broskev. Takhle. Ten jsem nezkoušela, já jsem měla jenom to indiánský léto. No, taky ovoce, květiny, dokonce tam jsou i bylinky. Pak mám tady. To může být taky výborný, já si myslím, že budou výborný všechny teda. To je rybíz a ostružiny. A poslední je takhle. Já zase koukám do blba, pardon, protože pořád natáčím na mobil, že? Scháním teda nějakou tu vlogovací kameru, ale co se budeme povídat při dnešní drahotě, tak jako nezbývají penízky koupit si vlogovací kameru. Tak uvidíme později. A tady to je lesní ovoce. Jo, to může být taky výborný, takže se na to těším. Ale já jsem takovej lajdák v těch čajích. Já čaje piju, já třeba přes léto nebo přes jaro vůbec. Já vůbec jako moc čaje nepiju, ale piju je jenom když jsem nemocná, to mě to nějak prostě donutí, že musím, jo. A nebo když je mi zima, tak se chci zahřát. Ale minule jsem si ho udělala, právě to indiánský léto. Nechala jsem se ho vychladit a strašně super. Takže z toho mám velkou radost. Pak tady mám ještě, pardon, já to mám takhle na stolku. To jsem si koupila, ještě. Takhle jsem chtěla říct vánoční dekoraci. No, tu podzimní dekoraci, tady ten stál 35 korun, nebo tahle dekorace a tady ta 42 korun.
takže si pak musím, že jo, ještě jsou tam ty cenovky, musím si to pak sundat a někam si to naaranžovat. Potom jsem potřebovala tady to sítko, ono to je sice na čaj, ale já to chci třeba do vomáček, jo, na nový koření, na ty kuličky a na nový koření a na pepř, jo, kuličkový. Protože mě to pak nebaví z toho, jo, dolovat, lovit to tam, stejně to, jo, všechno nevylovím. Doufám teda, jako, že za tu cenu, jo, za 39 korun, to nebude reznout. Ani nevím, z jakého je to materiálu. No, tak uvidíme, uvidíme. Já si myslím, že na pár použití snad to postačí. Potom v Pepku, já už jsem si to jednou koupila, jenže malej mi to jednou zničil. Jo, to jsem ještě neřekla, že malé izolepy. No, takže jsem si koupila tady, jo, třeba na dárečky. Tady jsou pak náhradní ty malý izolepy, to se sem dá, to znáte, že jo. Protože mě nebaví, furt člověk hledá tady, jo, ten konec. Teď se to třepe se to a furt to a nůžky a lepí to někam. Takže pro mě tohle je ideál. No, takže super, super. Pak jsem si koupila ještě jednu věcičku, to měli v akci. Nechci to tady moc ukazovat, aby mě to YouTube neblokoval. Já to jen tak ukážu v rychlosti. Jo, je to glóčko. Takhle to vypadá. Jo, je to na ten zapečený, nebo ne zapečený, no ten tabák. Zahřívaný tabák. Nechci to radši moc rozvádět, jo, nebo nechci vůbec říkat, jako na co to je, vy to víte, jo. Kdo teda kouříte. Bylo to původní cena 399 korun a tohle bylo v akci za 99 korun plus krabička k tomu, takže nekupte to, jo, takže super. A teď se, jo, ještě mám tady svíčky, já už teda mám rozdělaný, je to nějaký mrazivý, já nevím, ostružiny, borůvky a takhle, jako krásně to voní, ještě se mi teda neskoušela, já mám teda naaranžovaný v těch svícnách, ale ještě jsem to jakoby nepouštěla, nezapalovala, tak nevím, jako jestli ten byt to provoní nebo ne, ale je to příjemná vůně. No a teď se asi nevrhneme, já jsem totiž chtěla, že jo, to jakoby rozdělit, abych to tady, jo, nehledala, pardon, abych tady nepřeskakovala třeba kosmetické věci, oblečení do domácnosti, tak ještě tady poslední věcička, je to santalový dřevo a jsou to ty voný, jo, to nemám načatý, já už jsem je jedny měla, jsou to ty voný sáčky, můžete si to dát do prostoru někam v bytě, na WC, do skříně, jo, aby vám to provonilo. No, takže už je to všechno. A teď se vrhneme na ty kosmetické věci. Tak a teď začneme těma kosmetickýma věcma. Mám tady z DMK, myslím, že za 39 korun od Dermacolu, ten jejich sprchový gel, voní teda krásně po jahůdkách. Jo, to je úžasná vůně, opravdu. Takhle se mi to líbí, jo, že to opravdu je ta vůně, která to má být, není to nic umělého, jo, takže takhle sprcháč. Potom z Lidlu ten jejich, já nevím, jak se to čte, Cyan, nevím, jo, krém na tělo, jo, úplně obyčejný, jako příjemně to voní, je teda hodně hutnej, jo. Já jsem nechtěla mlíko, jo, já jsem chtěla trošičku jako hutnější, ale zase ne tak moc, ale nevadí, jako rozetře se to. Ten byl taky nějaký, já nevím, kolik stojí, 30 korun, myslím. Potom jsme byli v Praze s malým a já jsem tam skočila do Rossmanu a chtěla jsem vyzkoušet, už mi docházela odličovací voda a měli tam akci, jo, na tu jejich Isanu, odličovací vodu a pleťové mléko. Cena jednoho 24,90, tak nechtěla jsem utrácet, jo, jakoby za dražší produkt. Vyzkouším to, ono někdy, ne to, co je drahý, pomáhá. Jo, pro mě je důležitý, že mi tu pleť večer a ráno vždycky vyčistí. To je pro mě důležitý. No, takže jo, teď vidíte, jsem to teprve začala používat, tak uvidíme. Zatím žádný pupínky z toho nemám. Ani nevidím důvod, proč bych je měla mít. Já jako netrpím na nějaký alergie. No, takže jo, takhle, prostě mi to odlíčí. A je to s okurkou. No, má to příjemnou parfemaci, nic agresivního, takže super. No a potom jsem dostala tady ten sprchový gel od Lux. Ten je velikánský. A taky nádherně voní. Cenu nevím, protože to jsem dostala.
nádherně voní a já nevím, jsou tam nějaký bylinky, aspoň tam teda cítím bylinky. Má to 500 ml a nevím teda s jakou jakoby vůní to je, jsou tam na tom nějaký, jo, vidím fíky, aha, tak to bude z fíku. Taky hrozně příjemná vůně, je to takový parfémovaný, moc příjemný. Ale z čeho jsem teda odvařená, viděla jsem, že to mají v DMku, z tady toho. Jo, je to body mist, nebo body mist, parfémovaná voda na tělo, ale ta úžasná vůně. Stojí to teda necelých, myslím, že 300 korun, necelých 300 korun, ale ta vůně, já nejsem dobrý popisovač vůní, to už víte z předešlých videí, ale to je něco úžasného, úžasného a ve mně to evokuje, že už tuhle vůni, už jsem musela dřív mít, ale už je to strašně dlouho a já nevím, co mi to připomíná. Když půjdete do DMK, zkuste si k tomu přičichnout, mají tam ještě takovou barvu jakoby petrolejovou, to je taky příjemný, a pak myslím takovou červeno-růžovou, to už je jakový, nevím, to jako mě nějak jakoby neuchvátila, ale tohle to je něco úžasného, aspoň teda pro mě. A dlouho to vydrží, ono když si to zadáte i na internetu, já nevím, jestli přečtete ten název, asi moc ne, Midnight Passion, nevím, já jako anglicky neumím, Aura, London, nevím. Jo, zkuste si to zadat na internetu, já jsem sháněla parfém, ten tady nikde není. Samozřejmě jsem našla, jo, 100 ml za nějakých 367 korun, to by šlo, ale zase pofidérní internetové stránky, takže jako do toho nepůjdu. Ale ta vůně, to je tak něco nádherného, říkám, byla bych šťastná, kdybych sehnala parfém, protože to je něco, jo, se furt opakuju, úžasný. Zkoušela jsem to i na oblečení, tam to samozřejmě nedrží, že jo, tak samozřejmě je to na tělo, na kůži, ale provoní to nádherná vůně, nádherná. No a pak tady mám z DMK, to bylo v akci za nějakých 220 korun od Bourjois, jo, ten jejich parfémek. Taky úžasná vůně, tady to je menší, to je 50 ml. Úžasná vůně, zase vám to nepopíšu, jo. Prostě, já nevím, taková elegantní vůně. Jediný, co mě teda hrozně mrzí, protože já miluji na parfémech, když už, jo, jako, tak aby to vonělo, jo, aby to vydrželo, tohle nevydrží. Na těle ještě tak nějak, ale já potřebuji i v oblečení, aby mi provonilo. To je jediný mínus, že je jako slabý držák, ale ta vůně taky úžasná, úžasná. V DMku měli to v akci, jo, tak jinak nevím, kolik jako normálně stojí. No a pak jsem si tam vzala za nějakých 30 korun jenom sprej nebo lak na vlasy. Je to teda limitovaná edice od Ballet Exotic, jo, nějaký exotický, já nevím, květy, ovoce. No, tak ještě jsem ho neskoušela, takže nevím, jak to voní ve vlasech, no hlavně, aby to nějak drželo. No a tak. Tak, já jsem si zbytek těch věciček dala sem na klín, abych furt nemusela, že jo, vám líst do záběru tolik. Pak je tady klasický jelení lůj, takový ten velký špalek od Astridu. Ten podražil, teď nevím, jestli cena 50 korun, ale mě vydrží dlouho. A jedinej tenhle já snesu na rtech, protože mi se to vysušuje, to taky víte z předešlých videí, že jakoby třeba rtěnky nebo něco, špatně to snáším, štípe mě to a jedinej tady ten, jo, lůj snesu. Nebo balzám na rty. Je veškerá škála, že jo, se prodává různých jeleních lujů, balzámu, jediný tenhle. A právě jsem si říkala, že kdyby tenhle přestali vyrábět, tak asi zešílim. No samozřejmě bych jako to musela nějak vydržet, ale ten, kdo má taky, jo, kdo máte problém s rtama, že se vám hodně vysušou a pálí to, musíte si okamžitě namazat, tak víte, o čem mluvím. No. Potom, tady mám tuhletu řasenku od Dermacolu. Tady ta vampírka. S tadytou já jsem spokojená, protože já ty řasy mám krátký, mám je rovný. Ne, že by mi to nějak natočilo, to v žádném případě. Nebo že bych je měla někam až do stropu, to ne, to bych ani nechtěla. Ale jsem s ní spokojená. Jo, když si to ráno nanesu, tak jako by to zvedne trošičku, že jo, ty řasy jsou trošku delší, no samozřejmě postupem dne, že jo, se to drolí, nebo já nevím, kam mi to jde, kam mi to odchází. Jsem s ní spokojená. Cena, myslím, že tyhle řasenky, doufám, jsem neříkala rytěnka předtím,
stojí, myslím, že 190 korun, 180 a já ji našla v Tetě za 100, no, nebo za 99, to už je jedno, že ta koruna. Takže jsem ji hned čapla. No, samozřejmě každému vyhovuje, jo, jiná řasenka. Za mě teda je zatím super. Takovejhle má kartáček. Jo, samozřejmě zase nic nevidíte, protože se to nechce zaostřit. No, takže takhle. Takže super, já ji používám asi, já nevím, přes 2 roky. Přes 2 roky. No, jako nemyslím tuhle tu jednu, jo, ale že si kupuju tady tu. Pak jsem dostala na doporučení, nebo Dostala jsem doporučení na dobrý pudr, to vy znáte, od Rimmelu, ten Stay Matte, tak jsem ho taky vyzkoušela. Jako jo, dobrý to je, ale já, jelikož mám tu T-zónu, tak jako se musím pudrovat pořád, teď jsem se teda nepudrovala. A je dobré, je to 004 Sandstorm. Já neumím anglicky, jo, takže já jsem jako lajdák na angličtinu. No já už ho teda mám, jo, už ho používám. Já myslím, že tam byl nějaký, já nevím, co to bylo, motýl, a to je úplně jedno, co tam bylo, hlavně, že to splní svůj účel. Potom to už tady mám teda delší dobu od Trended Up, ten Magic Face Perfection Cream. No, má to SPF, myslím teda 30, že to je SPF, nevím. Tady ten BB Cream, jo, má to lehký krytí. Jako nevidím, kdybych si ho nenandala, nenanesla, tak jako nevidím žádný rozdíl, jo. Takže takhle nic to nedělá, ale samozřejmě nemůžu čekat nějaký zázraky, tady píšou lehký krytí, to je jenom, že asi člověk má pocit, že na té pleti něco má, nebo že jo, si dal na tu pleť něco, nevím. Make-upy jsem teď nepoužívala, protože bylo furt teplo a já jako, že jo, masná pleť, make-up, teď to vedro, teď by se mi to všude roztejkalo, takže to fakt jako ne. Pak tady mám, to je nový, to ještě není načatý, tady ten korektor, zavostří se to, nezavostří, od Dermacolu, no SPF 30, je to teda 2, no tak uvidíme, tam psali vlastně na tom stojánku, že je to vysoce krycí, já teda mám problém už od malička, že jo, s tady těma kruhama, těma kruhama. Je to i vidět, je to šílený a uvidíme. Jo, vyzkouším to a uvidím. Doufám, že jako mi to zakryje, protože já už jsem nešťastná. Už jsem vyzkoušela tolik výrobků, tolik produktů, jo, na ty kruhy potočíme a jako žádný výsledek. Tak já nevím, co dělám špatně, jestli si tam toho dávám málo, nevím, je to možný. Pak tady mám od Dermacolu, koukám, že to je samý Dermacol dneska. Tady ten neonový jelly, lak na nehty, ten je mrňavej, ten stál nějakých, já nevím, 29 korun, už si to nepamatuju. Jo, takhle to vypadá samozřejmě zase jako růžová. A je to taková, no ona je do růžová, ale jakoby taková fialovo-růžová a jsem chtěla říct na rtech. No, tak dobrý, že bych si dávala lak na nehty na rty. No aspoň bych to měla dlouhotrvající, že? Na nechtech je moc příjemný. Hezký jsem chtěla říct, hezký, já dneska zase opět perlim. No já se snažím rychle to natočit, protože malinký mi za chvíli přijde ze školy. Jo, oni mi ho vozej, samozřejmě to je placený, není to zadarmo a tak to chci dotočit. Ještě tady mám pár věciček. Takže perlim. Pak tady to měla naše teta, drogérka, měla veliký výprodeje, tak tam měli od Gabriele Salvete tady ten balzámek zabarvovací. Jo, a ten snesu na rtech, ten mě nepálí, neštípe, docela trošičku, no, malinko vydrží, dobrý. Jo, barvička, no to asi neuvidíte, to je takový prostě zabarvený balzámek. Jo, do červena, růžovo-červena. Mně se tady hází furt ty světla, to je šílený, vidíte to, jo? Pokaždý to je jinak, jednou jsem do oranžova, pak jsem do bíla, za chvíli budu do zelena, do modrá, bude to. Tak, a poslední 2 věcičky jsou tyhle ty monostíny, jo, takhle vám to ukážu, ale jako myslím si, že jo, nic asi z toho neuvidíte, no. No se to tady odráží, já to zkusím, možná to bude nejlepší to odendat, jsou tam takový lehký třpytky. No ono to tady hází to světlo, to je šílený, no. Já vám to zkusím takhle. No, teď jsem tam toho dala hodně, jo.
No, tak nevím, jestli něco uvidíte. Sakra práce. No, ne. Já už nevím, kam bych tu ruku dala. Já tady přece jenom, jo, mám tady světlo. Ale od toho okna. Že já nemám kde jinde natáčet, to je šílený taky, no. No, pak dělejte videa, no. Takhle je to taková růžovo-fialová. Jsem tam toho dala opravdu hodně. A pak je tady taky se třpitkama šedivá. To zkusíme sem. Já nevím, nic neuvidíte. Jo, to není vidět, to se to odráží. Jo, tady je ta šedivá, tady je ta fialovo-růžová, tady je ten balzám na rty. No, já se teda omlouvám, ale fakt jako není nic vidět. No a to je všechno z dnešního videa. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, dnešního. No, chci vám poděkovat za vaše odběry, za vaše lajky. Budu ráda, když mi dáte odběr, lajky, komentář. Ráda vám odpovím. Mějte se moc hezky a příště ahoj.